skleničky jsou tentokrát vysoké, protože ty klasický nejsou čistý. Ty, já myslím, že bych pěděla, ne? On tady byl ten Most Pride, tady bylo 8 lidí, takže to může tom, že Most Pride se nestihli umej v té místce. Takže dneska za všechno bude moc Most Pride. Za všechno může Most Pride dneska. Ne, Most Pride je super. Most Pride je nejlepší. To je mega. Lokální aktivismus. Já se poposednu, takhle bych nemohl úplně nahoře. No nevím, já tady sedím jak bača. Máš takový, jo, ty sedíš totiž, ty jsi prostě fem. No jasně. No tohle vůbec nedám, já si sednu normálně. Sedni si normálně. S NB spreadem. Já si sednu víc, já se víc jako uvolním dneska. Co třeba takhle, aby mi hlavně nebylo tady vidět. No. Nic, hele. Tam je to stejně uříznu, takže to bude dobrý. Hlavička hlavně, aby se mi tam vešla. Na zdraví. Na zdraví. No opravdu je to voda. Výborná. Bývalo tam víno. A je tam voda. Protože už nepiju. Tak přátelé, já vás vítám u dalšího dílu v Tranzu. U dalšího trans příběhu. A dnes je mým vzácným hoststvem Kateř. A řeknu takovou jednu zajímavost, že Kateř teda jenom ještě na začátku řeknu, že Kateř střídá rody, to říkám pro diváky, aby ano, se jako nedivili, protože... Ano. Takže prostě v jedné větě říkáš ona, v jedné větě říkáš on. Kateř šel a pak si dala pivko. Tak, Kateř je nebinární a používá tenhle ten jakoby jazykový konstrukt, o čem si tady dneska třeba taky budeme povídat. Ale Kateř hlavně byl u úplného začátku pořadu v Tranzu. To je pravda. Na úplném začátku. Wow. Tenhle ten jako v Tranzu, první půl rok Tranzu je smazaný. Protože já jsem to začala dělat s nějakým parťákem, který pak z toho chtěl vycouvat, chtěl, aby ty videa byly smazané, já jsem je smazala, takže první půl rok existence v Tranzu jenom je pryč. V našich myšlenkách. V našich srdcích. V našich srdcích. A úplně první díl ever v Tranzu byl s tebou. Jo. Ještě a před coming outem. Ještě před coming outem a tehdy jsme se bavili o filmu... Proč se cítím jako kluk, protože to jsme tady neřekli. Kateř je režisérstvo. Mě by se víc líbilo říkat režisérství. Ale jako budu respektovat. Takže jakoby... A to já musím trošku říkat drbík, protože když to bylo poprvé, tak vlastně dneska vy všichni už Lenku znáte, prostě ostřílenou moderátorku. A poprvé to byla silná nervozita. Strašná. Ale úplně vlastně, teď jsme se bavili, že teda je to asi 90. díl nebo kolikátý, ani nevíš. Ani nevím, no. Tak je hrozně hezký být v tom odstupu a vidět, vlastně, když jak hustá seš, Lenko. Gratuluju, dobrá děkuju, práce. Děkuju. A já si vzpomínám v tom prvním díle, mě takhle tek pot. Já jsem ten začátek, ten pozdrav se musela dávat asi na třikrát, že jo, jsem se tam pořád nějak přeřikávala. Úplně jako zadrhával se mi hlas, fakt to bylo hrozný. Ale zajímavý je, že ta moje hláška, že jenom blbeček dá subscribe a nedá zvoneček, ta už byla v tom prvním díle. Jo, byla. Ale jakože to je i povzbuzení podle mě pro všechny ty lidi, co tě sledujou, že vlastně i ty jsi měla někde nějaký začátek, kde jsi to musela všechno naučit. Jak mluvit s lidma, jak to uchopit, jak trošku se naučit tu nervozitu a s ní pracovat, teď už jsi úplně... Akorát královna. To jakoby není vidět, že jo, teďko na tom YouTube to vypadá, jako že jsem začala a rovnou jsem byla hotová, takže jakoby tam nejsou vidět. Prostě i Lenka má historii. Tam nejsou vidět ty těžký začátky, bohužel, ale tak jako nevadí. No a já vždycky tady na začátku se ptám lidí, co v životě dělají, takže to už jsme tady řekli, Kateř se zabývá režií. Ano, dokumentárních filmů. Dokumentárních filmů. A učím hodně. A učíš. Jo, učím na jednom gymnáziu umění a teďka začnu učit takovej filmový workshop. Uh-huh. Dokumentární, to vlastně můžu říct. My street films, takže když budete chtít, tak se můžete přihlásit, myslím, že od příštího týdne do našeho workshopu. Pro koho je to určený? Hele, pro všechny, co by chtěli natočit dokumentární film a mají nějaký námět. Aha.
Takže vlastně... Ale mají mít už nějaký background trošku, jako vůbec. Trochu vědět, jak se drží kamera v ruce? Ne, to všechno je naučíme. Jo? Já teda budu dělat pro Brno, takže Brňáci, Brňačky a Brněnstvo. Brněnčata. To je děcka. A vlastně všichni jsou děcka, pro mě bude se z Moravy. Takže no, tak můžete zažít i mě tady v téhle pozici pedagogické. A my tady dneska budeme hodně probírat film Lidi. Yes! Jehož jsi autorstvem. A děkuji, to hezky jde, viď? Tady no, to jsi úplně... No. Jako Lenička, když chce, tak to jde. Když už to dají Lence Králové, tak vám to půjde taky. Je to teda film, kde já mám svoji historicky první filmovou roli. Ano. Když nám prozradíme. Ta role je vlastně Miloš Zeman, který se vyautuje jako transžena, takže jmenuje se Mili Zemanů. Moje první filmová role je Mili Zemanů, jsem tu super schopnost, že umím dělat toho Zemana. Dneska to tady asi dělat nebudu, abyste byli nalákaný se kouknout na ten film. Můžeme pustit tam trailer teďko? Jasně, určitě. Takže teďko bude pauzička, vy tam teď uvidíte trailer. Zkus si vzpomenout na první okamžik, když jsi věděl, že tvá genderová identita není taková, jakou ti určili při narození. A měla jsem období třeba jako 5 let, kdy jsem vlastně třeba o sebe psala jenom jako v mužském rodě a přelepovala jsem si prsa, než bych věděla vlastně, co dělám. Možná pro vás bude těžké to přijmout, ale fakt je ten, že se cítím být ženou. Tak nějak jako postupně jako přicházelo a nabývalo prostě zřetelnějších obrysů. Že kdyby se to nějak vynařilo z mlhy prostě tak trochu. Já jsem vždycky chtěla, aby se natáčela. No? Byl krásná. Tak já jsem taky krásný, ne? Taky jak jsem. Jasná. Takže jo. Tak jsi moja. Trailer skončil, můžeme pokračovat dál. Pojď tady diváctvu našu představit film Lidi. Tak Lidi jsou můj absolventský film na FAMU a je to film, který právě po tom filmu Proč se cítím jako kluk, který jsem natočil ještě z pozice jako cis ženy, tak jsou to takové moje reparace trans tématu. A vlastně se zajímám, je to taková mozaika filmová, která tematicky je zastřešena vlastně transidentitou v různých podobách, v historické podobě, nějaké folklorní podobě. A hodně je tam silná naše taková intimní linka, i třeba s mojí partnerkou, s mojí mámou. Tvůj pořád sleduje spoustu rodičů, takže vlastně to můžu jí nalákat takhle. A vlastně jsem se hlavně snažil, že to není jenom tematicky o tom, jakože je to transfilm, ale tím, že to je vlastně první film, který v Čechách natočil nějaký trans člověk o trans tématu, ano, vlastně neděje se to, tak vlastně jako jsem se snažil i vlastně tam dostat to trans tématiku i skrze formální aspekty toho díla, takže v barvách, ve střihu, jestli to tak vlastně dá říct, no. A je to film, který se hodně i zabývá nebinaritou, přesně v čemž tak. Je vlastně unikátní, bych řekla. Jo, to určitě, no tak protože tím, že jsem nebinární člověk, že jo, tak se tam zajímám o nějaké jako aspekty nebinarity a tady je tam takový jako ústřední jedno, takový jako diskuzní kolečko kolem ohně, který máš hrozně ráda ty, protože tam... To bychom možná mohli říct ještě teda, že jasně. Jakoby žánrově, je to jako kdyby dokument, ale mně se hrozně líbí to slovo mozaika, jako prostě žánr, že to je taková mozaika a je to několik tak
takových jako střípků, které jsou poskládané do nějakého celku. Jeden ten střípek, tu už jsme tady naznačili, to je prostě Miloš Zeman se vyautuje na Letné před milionovým davem, že má jinou genderovou identitu, ano. Tak jak by to asi probíhalo, to je taková jako imaginární ta. Pak je tam ty scény, kdy ty seš prostě v kuchyni s maminkou a smažíte řízky. Jo. A smažák, já jsem měl smažák. A ještě tam vlastně linka hodně s tou mojí partnerkou Lenkou, která tak jako končí na zámku v Miloticích, protože jak jsem z té Jižní Moravy, tak je to vlastně většina toho filmu tady v té osobní rovině je soustředěna vlastně na tu Jižní Moravu. V těchto těch částech je hrozně vidět to lidství, v té komunikaci s tou maminkou, taková prostě jako, jo... V Kyjově se to odehrává i ty scény s maminkou nebo bydlí jinde? Ne, v tohle se odehrává u prarodičů vlastně nevlastních manžela mý mámy v Mikulčicích. Aha. Ještě obzvlášť vlastně... Že taky Jižní Morava. No, rok po tornádu vlastně na tom místě, kde my jsme schrábili celý vůbec... To místo jsme nějak dávali do pucu po tom šíleným tornádu, tak teďka vlastně nastává to mentální tornádo. Nebinární tornádo. Tornáctvo. Ale je to právě hrozně takový úplně jako roztomilý a rozkošný, ten úplně ten jako obyčejná prostě interakce maminky se svým dítětem a u toho prostě prská ten olej. A další ten střípek je taková jako pravěká tlupa, která si povídá u ohňu, akorát s tím rozdílem, že každý z nich má v ruce kameru, což mě přišlo hrozně hustý, že vlastně jako dialog několika lidí, nevím, kolik tam je, 5 až 7? Pět. Jo, dialog 5 lidí, když je to 5 lidí, jak to není dialog, že ne, nebo je to dialog? Je to tetra 4, 5, pentalog. Pentalog lidí s kamerama a vlastně u toho není kameraman a vlastně to se mi hrozně líbilo. Jako ten nápad. Pak je tam folklorní linka. Což je teda zajímavý. To si pojďme. To je Jízda králů, která vlastně mě už fascinovala od dítěte, protože tam se pojednává o tom, že vlastně 3 mladí chlapci se stávají dospělým mužem skrze vlastně tu ženskou identitu ten celý den. Ale to jsem nevěděl. Já jsem znala... Na Jižní Moravě. Ano, na Jižní Moravě. To je vlastně chráněný UNESCOM. A já jsem vlastně potom, když jsem začala potom jako dělat rešerše a tak dále, tak jsem zjistila, že vlastně my známe tu nacionální jako linku, ten výmysl nacionální, že jde teda o toho Matyáše Korvína, který utíká před tím míří z Poděbrad. A byl jsem hrozně fascinovaný, že to je vlastně jako opravdu rituál dospívání původně. Což je zajímavé, že už vlastně jako ty transfobní choutky, nebo víš, jako takový to myšlení toho, že přece není normální, aby chlapec byl v ženských šatech, i přesto, že to je nějaká historická událost 1000 let zpátky. To v té kultuře zůstalo, tak to radši vymyslíme něco jiného. Tak mi to prostě přišlo fascinující a bylo mi to hrozně blízko, protože jsem si vlastně vyrůstal. My jsme s Nanou poslouchali ten podcast Transhistorie v autě. S Jamie, na který tímto diváky zvou si prostě do těch podcastových apek, zadejte Transhistorie. A tam já si to už jako nepamatuju úplně přesně, tak abych doufám se nedopustím nějaký jako nepřesnosti, ale že něco takhle podobného bylo i jako u Vikingů. Jo, takovýhle nějaký tím, rituály přechodový, byly... jakoby, kde přesně bylo tohleto jako to převlíkání do ono totiž vlastně těch chlapců, do těch jako ženských šatů. No ono podobnou máš i dokonce ve Švýcarsku, která se zachovala. Tam jde o nějakých 6 mladých chlapců, kteří vlastně takhle tančí v ženských šatech kolem sebe do kruhu. A je spoje totiž to pohanství. To je tady z pohanství. A tím, že Vikingové až vlastně do 10. století byli pohani většinově, to křesťanství tam dostávalo postupně kvůli tomu, že i vlastně chtěli obchodovat s jinýma zeměma, byly tam různé jako ústupky, tak ta pohanská, to pohanský v sobě jako má. A Jayden, který k tobě tady chodil, tak vždycky říkal, no a proč jsou tam jenom teda ti chlapy? Není to náhodou vlastně jako mizoginí? A já si myslím, že to je jenom to, co přežilo upřímně. Že věřím tomu, že ty společnosti byly různé a k tomu se vlastně třeba hodně vztahuje i ten pravěk. Že vlastně v těch kulturách šlo více asi spíš podle těch různých historických jako historických kořenů, nebo spíš těch jako jak o tom vlastně přemýšlejí různý historici a historičky, archeologové, archeoložky, tak spíš šlo vlastně o ten potenciál, než o to, že opravdu ty ženy vařily a muži lítali prostě za antilopama. Tak tam byly různý gendry, že jo, taky, tím, že to vlastně
to křesťanství to hodně seklo. To natáčení té jízdy králu na té Moravě pak způsobilo nějaký trošku jako víření jakoby místní. Filmy vznikají. A víření následuje, no. Tak tím, že se vlastně jako dotýkám tabu, což samozřejmě tabuje, když se bavíme o mladých chlapcích, kteří jsou v ženských šatech, jinak než že to je přeci, že chceš utéct před někým, proč by vůbec mladý chlapec měl na své ženské šaty, tak se je to dotklo, což je pochopitelné, bylo to trošku očekávatelné, ale já jsem hrozně šťastný, že ta rodina... Dotklo se to koho? Tak hlavního pořadatele a pořadatelů, ale já jsem hrozně šťastný, že ta rodina je v tím jako souzní s tím, jak to vzniklo, co se stalo, jak to vypadá, a protože je hrozně důležitý, že ta kultura je nás všech, nejenom nějaké skupiny lidí. A je otázka třeba, do jaké míry oni vlastně vůbec tu svoji tradici prožívají, jo? Do jaké míry opravdu jako vnímají, než možná to je spíš pro ten turismus. Na tom filmu Lidi mi přijde nejdůležitější, že tam jsou prostě lidi. Přesně! Že to téma ukazuje prostě jako tu jako vlastně ten život, tu pohodu, Tu euforii, protože ta úplně chybí, že jo, v těch filmech o translidech. Vlastně většinou, když to vidíš, tak to je teda hrozný utrpení. A často tak lidi přemýšlejí o translidech. Jo, že to je hrozný utrpení a po těch rodičích, to je strašný utrpení. Vy to máte tak těžký. No samozřejmě to těžký je do nějaké míry a zejména kvůli té společnosti, ve které žijeme a kvůli těm hranicím. Ale ve výsledku nejvíc jde o tu euforii. Nejvíc jde o toho vlastně najít to, jak se člověk cítí šťastný, jak chce žít. A jak to dává smysl, jo? A to je nějaká cesta, ke které prostě člověk přijde, že jo, tady ve 40, já skoro ve 30, jo? A vlastně díky za to, že vlastně současní dospívající lidé můžou vlastně na to přijít mnohem dřív, protože já jsem, to neznamená, že jsem nebyl nebinární ve svých 13, jako. Neznamená, že jsem nebyla nebinární ve svých 6. Jo, že vlastně je to přesně tady s tímhle spojený, tak... To bylo pro mě důležité, vlastně reálně hlavně jít do toho, co ta transidentita reálně pro mě znamená a co znamená pro ty lidi, který přesně znám, jo? Ne do toho, co mě někdo říká, že by to mělo znamenat a já se snažím natlačit do toho, aby to tak bylo. Na to už jsou moc starý. Každýho vždycky zajímá, kde to může vidět. No, takže... Takže a pojďme ještě jakoby to brát z kontextu, že video na YouTube můžou lidi vidět třeba i za rok. Takže pojďme říct teďko divákům, co uvidějí tohle naše video hned, kde to vidějí teď a kde případně bude i jako v budoucnu. Tak já teď přemýšlím, co všechno můžu říct, kde to všude bude. Tak 100% můžu říct, že 15. dubna budeme v Bratislavě spolu na velké akci v A4, která celá bude zdarma a veškerý výdělek půjde na vybrané organizace, které podporují vlastně trans lidi anebo se starají o trans práva a tepláreň. A ty tam budeš diskuzi. Jakoby dobrovolné příspěvky, protože něco zdarma, tak není asi výdělek. Jo, ne? Tak dobrovolné příspěvky, pardon, to jsem tak jako špatně řekl a díky, že mě chytáš slo. A tam ten film půjde vidět a myslím si, že to bude, já vím, že spoustu Slováků, Sloven a Slovenstva. Kouká se na to celé Slovensko. Celé Slovensko. No teda teďka obzvlášť teda. A potom to bude k vidění v Olomouci na Akademii Film Olomouc na festivalu AFO, které je úplně zdarma, kde ani nedáváte dobrovolné vstupné. Tak a potom tak bude různě cestovat a aby to cestovalo opravdu všude, protože si myslím, že, nebo myslím, trans lidi jsou všude a mělo by být možnost, aby tímhle filmem, který je hodně o euforii a o hodně lidech, kteří jsou šťastní, že našli sami sebe a nestydí se za to, mohlo vlastně cestovat po celé České republice i po Slovensku a proto jsme vytvořili Donio, kde můžete všichni přispět. Jsou tam super ceny od dobrého vína, hrdinů a po dobrou večeři ve střeše a po večeři s Lenkou Královou. Je tam cena večeře s Lenkou Královou. Takže... A není to jako, že večeře... Takhle. Není to jako, že večeře s Lenkou Královou stojí tyhle ty peníze, ale je to, že když darujete tyhle ty peníze, ano. Tak jako odměnu ano. S váma Lenka Králová půjde na večeři. Ano, promiň, děkuju. Ta částka je 10 000 korun. Mhm.
A tak kdo by nechtěl za 10 000 večeři s tebou? Je to příležitost pro všechny, půjdu prostě s kýmkoliv. Kdokoliv prostě zaplatí 10 000, kdokoliv daruje 10 000 korun na to, aby film Lidi mohl cestovat po celém světě, tak já s ním ráda půjdu na večeři. No, ono je hrozně důležitý, že vlastně jsme se rozhodli, že to není jenom o tom filmu, že to je reálně o nás, jo, že je hrozně důležitý, než někdo vidí ve filmu tamhle tyhle lidi, což v transu hrozně dobře funguje a je to skvělý, že vlastně někdo může vidět reálný trans lidi, kteří mají komplexní život. A já jsem ještě chtěl to jít o level dál, že tam budem živě. A to je proč ten důvod vlastně to sbírání těch peněz, že se zaplatí ti lidi, aby opravdu mohli přijet tam a mohli s těma lidma diskutovat a oni viděli živý, dospělý trans lidi, kteří žijí svůj naplněný život a pak tam je Partoška třeba. Partoška, ne Bartoška. Bartoška. Jiří taky má kamenka. Tam dej taky Bartoška. No to vůbec nevím, jak Jiří se staví. No, zakouří se a trans lidi jsou super. Do Varu by to mohlo jít. Jo, ty máš, ježišmarja, si vždycky pamatuju. Jak ty, no a kdy to bude v těch multiplexech? Prosím vás, tohle je autorský dokumentární film. Art. Který jako nebude v multiplexech, no to bych věděla, ty vole. No, takže nejvíc etický problém vlastně s toho, že jsem ti pořádně nevysvětlil. Já nevím, jestli jsi to vlastně vůbec slyšela, když jsem to vysvětlila za ten film. Jsi chtěla tu roli, však ho máš. A ale jaká jo, je? Já jsem spokojená. Já taky. Já jsem spokojená s výsledkem a bavím. Užívám se i to cestování s tím filmem. Už jsem se díky tomu podívala do Kyjova. Do mého rodného města. Když jsem to říkala mýmu synovi, že tam pojedem, tak byl úplně jakože do Kyjova. No to se už tak stalo pár lidem, že tam takhle jako zabrousili a chtěli do Kyjeva, do že Kyjeva a skončili v Kyjeva. Volali z Kyjeva, jako kde to teda, v kterým kyně to je. No. Ne, ale podívala jsem se do Kyjeva, bylo to tam moc pěkný, jako viděla jsem se tam s příbuzenstvem, ano, jim to bylo výživné. Ano, ano. Viděla jsi moje recitaci Kyjov od Petra Bezruče na prázdném náměstí. Ano. Viděla jsem spoustu věcí. Byli jsme s tím v Jihlavě. Byli jsme s tím v Jihlavě na Mezinárodním festivalu dokumentárního filmu, kde to vlastně mělo premiéru součástí takzvané České radosti. A pak to mělo pražskou premiéru. Pak to mělo pražskou. My máme premiéru všude. Po každý to bude premiéra. Tak já nemám problém oslavovat ten film. Nemám problém oslavovat nás, víš? Jakože vlastně proto vlastně rád dělám premiéry, předpremiéry. Každá ta projekce je fakt unikátní a... Ale slyšela jsem teda, že je plán nějak, že to bude online eventually. Ano, ano. My si chceme teďka pár měsíců dát vlastně jako toho živýho setkávání a potom to 100% bude online. Takže pokud by to diváky zajímalo, tak si odskrolujte dolů a tam buď bude napsáno, že film ještě není online, anebo tam už bude odkaz, já ho tam pak dodám. No a dodám. Teď taková, no jednáme s jednou televizí, aby to bylo i v televizi. Televize, to televize. Televize Noe. Já televizi nemám, tak už vůbec nevím, co jsou dneska za televize. Tak ale. Ale prostě televize. Ze záznamu. Pak to možná bude na Uložto. Televize. Televize Uložto. Televize Uložto. Takže prostě koukejte na film Lidi, mrkněte na to Donio, to bude taky, nad palmičku hodím odkaz a v popisku videa bude odkaz na ty i třeba ostatní ceny, ne všechny ceny, tam jsou za 10 000, je tam jedna za 30 000, ale není Lenka Králová nejdražší, že jo? To je hlavní partnerstvo filmu. Mm-hmm. To doufám, že můj táta zaplatí. Jo, to takhle připravený. Ještě se musím napsat, tati, prosím tě. Že tatínek, jestli se na to kouká, si připraví jakoby rovnou příkaz. Do bankovnictví. Jo, bez mýho táty by třeba ten film fakt nevzniknul, jo? Že mě hrozně saturoval, jsem za to hrozně vděčný nějakýma finančníma prostředky, ale se můžu jenom věnovat tomu filmu, tak tati moc děkuju a nemusíš platit víc peněz. Ještě super. Možná bychom mohli zmínit na tom filmu, že tam i ten tvůrčí proces byl takovej trošku jiný, než bývá jako zvykem. No tak ten tvůrčí proces byl už vlastně jiný od začátku, protože já jsem napsala manifest, o tom umělectva děláme, že si někdy pomůžeme s tím manifestem, který jako nějak stanoví různý věci, ať už jako umělecký, no to je jedno. Důležité bylo, že tam bylo vlastně hlavní...
hlavní pravidlo, že budeme spolupracovat jenom s cis ženama nebo trans lidma. A ta zkušenost byla obrovská, šílená a bylo to přesně kvůli tomu, že jsem chtěla dát prostor prostě těm lidem, kteří právě kvůli různým potřebám, který často jako marginalizované lidé, marginalizovaný lidi vůbec jako ty lidi nevnímají, že třeba mají nějaké jisté potřeby, například, že používají různé zájmena a tak dále, tak jsem to chtěla jako zkusit a jo, a vyšlo to vlastně, ten film celý vznikl jenom. Já jsem si úplně vzpomněla, jsme zapomněli na jeden střípek, zapomněli jsme na rozhovor s Karlem Pavlicou, který tam taky je. Ježíš, ano, Karel Pavlice je tam vlastně v kontra s tebou, ano. A tak jak Karla Pavlicu, když jsme na něj teď zapomněli, tak teď ho dáme nad palmu, protože ten přesně. Tady seděl v tomhle křesle. Přesně. No, tak myslím, že teď já přemýšlím, že tam ještě... Jo, vlastně. Jsme na něco nezapomněli, vy? Jo, na naši nádhernou scénu s Lenkou ve 3D. Mého coming outu. Ale to jsme říkali, že tam jo, je, že tam je. Tam je, jo, že jo, tam se ještě s Lenkou. To jsme asi jako takhle. Tam a to je vysvětlujete tam tu nebinaritu docela tak hezky. Jo, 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 tam vlastně střípek, jak vlastně vystoupím na mé základní škole v Kyjově, tam říkám puberťákům... To bylo překvapeným, těžký. Překvapeným puberťákům. Jo, jo, to bylo těžký, no. To jsem byl z toho pak nemocný. Psychosomatická nemoc. No, no a vlastně ještě to vzniklo v takových podmínkách, že bylo pro mě důležitý tam vytvářet nějaký jako časový okna, kde jsme nějakým způsobem reflektovali, jak se to natáčelo, což taky není běžné. Jak spoustu lidí v práci nedostává nějakou zpětnou vazbu, tak tady jsme se rozhodli to dělat velmi jako systémově, systematicky a to bylo skvělý. Ale jo, jako ten film vlastně v jednu chvíli je hranej, v jednu chvíli je tam nějaká 3D animace, v jednu chvíli je to čistě dokumentární záznam. Všechno jsou, je to autorská hudba tvé oblíbenkyně Ester Grohové, skvělé DJ Polyester. Určitě se kouká. Určitě se kouká Ester a je tam spoustu lidí, který prostě pro mě ta spolupráce mi úplně změnila jako pohled na spolupráce a je to krásný s nima teďka cestovat třeba i po těch jako projekcích právě třeba s Ester jsme zažili spolu, že jo, a je to super. Jaký jsou tam feedbacky třeba z té školy? Jak to myslíš? Jako na ten film, jakoby. Jo, tak oni to neviděli, jako no, já jsem zval právě tu metodičku, se kterou jsme tam byli a bohužel měla něco v plánu, ale já myslím, že ty feedbacky jsou různé, ale vesměs velmi pozitivní. Tak pro mě nejdůležitější je ty filmy dělat pro ten kontakt s těma lidma. Pro mě je to fakt komunikace. Pro mě to není jako ten rating, jako že dostanu několik prostě hvězd, ale pro mě je ten přímý kontakt s těma lidma. Ještě tím, jak jsou to specifické filmy, které dělám, a hlavně jsem velmi extrovertní člověk, takže mě je to příjemný být v tom kontaktu s těma lidma. Takže to je to nejdůležitější. A ty feedbacky, které mám v tom kontaktu, tak pár coming outů máme za sebou, že jo? A blízkostí a různý jako silný věci je hodně. Vždycky si potom musím dát hodně prostoru na to, ať to trošku zpracuju. V tom filmu je taky hodně tvůj vlastně jakoby osobní příběh. Mm-hmm. Ale zase jenom, že jo, samozřejmě film ukazuje jenom okamžiky nějaký. A možná, jestli bychom tady teď mohli otevřít list, jak tady bývá zvykem. Ano. A já vždycky jako, já to ráda dělám jako chronologicky, jako od začátku. Když jsi byl malý štěňátko? Malý štěňátko. Tak jak to píše Alok ve své knížce, tak už jako malýmu štěňátkovi jsem cítila, že když projevím nějakou svoji autenticitu, tak to není bezpečné. Takže jsem asi hodně reagoval na ty věci, abych byl v bezpečí, takže jsem, myslím si, že ještě v tom dětství mám přesně takovou sérii třeba fotek, která jde vidět i ve filmu, kde se cítím hodně bezpečně, hodně tak, jak bych chtěla, aby mě někdo vlastně vnímal a jak jsem se oblíkal. A pak nastal prostě vždycky ten zlom v těch momentech, kde jsem musel být jako oficiální a hodně jsem cítila, že na to hodně reagují, že vlastně mám na sobě nějaký šaty. Ale ten největší zlom jako nastal prostě až v té dospělosti, no. Kdy, já myslím, že kdyby nebinarita jako existovala už před 20 lety, tak budu nebinární celý život. Protože když já jsem měl coming out jako lesba, tak to mě bylo prostě 12, 13.
A vnímám to velmi podobně, že tam řešil i tu celou situaci ohledně nebinarity. A ono člověk pozná, pochopí, co je nebinarita až ve chvíli, když vlastně začne žít tu svoji autentickou roli jako nebinární. Tak z ničeho jiného jsem zjistil, že to je prostě všude. Že mě to vlastně ovlivňuje fakt hodně v tom životě. A já jsem hrozně dlouho proti tomu jako trošku brojil vnitřně. A jsem měl strach. Protože jsem se bál hrozně té jinakosti. A nebinární lidi, který jsem znal, vlastně neodpovídali. Vzpomeneš si na ten moment, kdy ta informace jako k tobě přišla, že existují nebinární lidi, že nebinarita existuje? Úplně první nebinarita? Ty bláho. Že to vůbec to slovo. Jako jestli si vzpomeneš, kdy to slovo... je třeba podle mě 7 let zpátky. V souvislosti s festivalem takovým malým, který se jmenoval Alt Pride, kde vlastně jako skupina lidí, kteří nesouhlasili s Pridem oficiálním, když to takhle řeknu, oficiálně, tak každý si udělá nějaký Pride, právě kvůli tomu, že je třeba komerční. Jakoby s festivalem Prague, ano, s takovým, ano. Jak jsou tam ty loga těch... Přesně tak. Tak si vlastně vytvořili svoji jako alternativní verzi, kde mají radikálnější názory, ale tam jsem se potkal poprvé s nebinaritou. Ale vlastně to ke mně vůbec nepromlouvalo. Ke mně to promluvilo, i když já si pamatuju, že třeba před těma 7-8 lety jsem chodil s partnerkou, se kterou jsem v jednu chvíli řešil, že nejsem trans muž. A já teda jdu jakoby, když my jsme se seznámili, aha, vlastně to bylo, to byla nějaká diskuze přesně po promítání toho filmu Proč se cítím jako kluk. A na mě si tehdy tak jako působil, jakože jako hodně, jako vlastně jako... Maskulině. Lesba si tehdy jako vystupoval velmi jako maskulinní, mm-hmm, a já jsem si říkal, tak to je asi jako člověk, který o tom nějak jako uvažuje. A možná, že já jsem ani ten jako koncept tý nebinarity tehdy nějak jako nevnímala a přišlo mi to jako takový, že jsem si říkal, to jsem zvědavá, jestli se jako za chvilku vyautuje jako transkluk. Skoro. No. Že tam byly i takový ty pohyby, ten manspreading prostě na tom pódiu a prostě to. Jo, tak to je právě to, že vlastně já jsem přesně, jak jsem měla ten moment před těmi 7-8 lety, tak jsem o tom uvažoval a vlastně jsem přesně vůbec nebyl ten transmuž. Nic z toho stereotypu jako to transmu, že jsem neměla pocit. A tehdy ta moje partnerka mi řekla, prostě jsi jenom jiná žena. A mě to vlastně v tu chvíli docela uklidnilo, jo. Ale vlastně to taky nebyla pravda. Jako fakt ta nebinarita. A jenom já si myslím, že to je... Hele, ty, a ty to sama znáš. Jakože vlastně, ty to vlastně cítíš, že to proplouvá k tobě a děláš všechno pro to, ať to tak není. Mm-hmm. Protože máš prostě obrovský strach. Protože víš, že ti to radikálně změní život, nevíš jak. Jediný prostě trans postavy, který znáš... Že ti nikdo nebude brát vážně. No a nikdo mě třeba nebude brát vůbec. Jo, že vlastně ten obrovský strach, že nebudeš mít partnerku, partnerstvo, že nebudeš mít ty blízký vztah, že tě rodina vlastně odstřihne. A teď vlastně jako je to fakt strašně náročný jako pocit osamění. Jo, a toho jsem se vždycky hrozně bál, podívej se, jak jsem extrovertní člověk. Ale co je vtipný, tak jsem to potom tam uzavřel někde před těma 8 rokama, ale co je vtipný třeba s Viktorem Hojmanem, kdy jsme řešili, já si pamatoval nějaký moment, kdy on přesně po Proč se cítím jako kluk, jsme byli v nějakém baru, dávali pivko a já jsem za ním přišel po letech a říkám, pamatuj se, byli v tom baru, dávali jsme si to pivko a já jsem ti říkal, něco a ty se z mě doma na férovku zeptal, jestli já hodnou jako neřeším trošku jako transidentitu a já vůbec nikdy to mám vyřešený. A Viktor mi řekl, jo, to si pamatuju, ale kterou tu z těch událostí myslíš, protože se to stalo několikrát. A normálně... Mě to nikdy nenapadlo ti to takhle říct natvrdo, ale měla jsem úplně ty stejné pocity a moc jako, že trans lidi mají ty radary. Jako, myslím, že to bylo hodně hraniční od Viktora, že určitě se neptejte lidí jako do nějak... A vlastně nevím, možná jo, já vlastně nevím. Já myslím si, že to vlastně reálně nepomůže, že ten člověk si fakt na to musí přijít sám. A protože to je to jediné stabilní, jako to tě hrozně může vylekat v něčem. A myslím si, že já jsem tam byl vylekaný, víš. Že vlastně jako to, že si to ani nepamatuju. Je vlastně jenom ukázka toho, jak naše paměť vůbec pracuje totálně selektivně a některé ty věci radši potlačí, protože jsou příliš náročné. No? Jaká teda pak byla ta cesta k tomu uvědomění si, ty své identity? No, vlastně ta scéna je ve filmu,
protože to je scéna vlastně jednoho seriálu na Netflixu, Feel Good. A my jsme ji přehráli s Lenkou vlastně v českém kontextu. To, je takový... to jsem doteď nevěděla, jo? Že to je přehraná scénka ze seriálu. Jo, jsem takový čertík no, v těch věcech. Jsem si myslela, že to je jako vaše scéna. Jo. Jako je evidentní, že to je sehraná scénka. Ano, tak že... lítá tam prostě ryby a je tam všude duha. a vlastně tohle přesně tahle scéna, kde prostě jdou ty dvě osoby a ta jedna osoba říká, hej, mě říkají prostě, mě řekl pane, slyšel jsi to? A ona říká, jo, říkal ti pane a tebe to nějak. Hele, mi lidi všichni říkají pane a vlastně, a já to je přece normální, ne? Že se jako cítím vlastně jako... A teď se tam celý takhle vlastně v nějakém okamžiku a v tom si myslím, že je strašně podstatný třeba to umění, že je schopný předat tady ten jemný okamžik. Víš, tady ten, že si to vlastně prožiješ. A já jsem tohle hrozně řešil. Že jsem měl pocit, že začíná být strašně zmatečná v tom genderovém vyjádření. A samozřejmě jako ten gender v tom coming outu není o tom genderovém vyjádření, je to jako fakt, jak se cítíš. Ale skrze tohle se to celý provalilo a už to nikdy nebylo stejné. Takže to byl prostě, ten okamžik byl prostě sledování seriálu na Netflixu. A to si vezmi, ještě jednou ten seriál se jmenuje... Feel Good. Feel Good. Feel Good, May Martin. Dáme odkaz. No, a to je takový kdyby, jako... se tady na to, to je hodně koukne, 18+. Koukne se tady hodně 18+ lidí na to a všichni budou nebinární. No, Bůh ví, jak to je. Ale... No, a vlastně vezmi si, já jsem prostě na queer scéně od svých fakt jako 13 let velmi aktivní v různých věcech a různým způsobem, v mým kapacitním rozpoložení taky. A sepne to prostě před 2 rokama třeba. A tak to myslím si, že je, jo? Že vlastně ty hlavně tolikrát slyšíš, ježišmarja, kdybych já si jenom měl přečíst jednu diskuzi pod nějakým nebinárním článkem, převzatý někde, napsaný i dnes, tak strašně bojím, jako jo, hrozně jsem citlivý. Jak probíhalo potom to outování tomu okolí a jaký tam bylo přijetí? Jo. Tak ten coming out vlastně byl první samozřejmě partnerce Lence a probíhalo což nejsem, to... Což já, to je podám nejmě. Jediná Lenka. Která je v tom filmu lidi. Jo. Jsem se seknul vnitřně. Okay. A ten proběhl s ní a Lenka je prostě úžasný člověk. Takže ona byla strašně, ona byla úplně přesně, ona vlastně byla jak, kdyby v té scéně taky, jo, jakože jakkoliv to budeš cítit, když budeš cítit, jako jestli chceš oslovat jiným způsobem, jenom mi to řekni, já tě miluju. Takový, taková jaká jsi. A to bylo prostě úplně... To pak rodičové. No. Bylo to náročný. Jako vlastně z začátku ten coming out byl s mámou, s její sestrou, s mojí sestrou, takový jako ta jedna strana, protože naši už spolu dlouho nejsou, skoro 20 let. A mamka vlastně z začátku teda trošku zazmatkovala. Ta první reakce to bylo tak docela těžký. A pak to vlastně postupně zkousávala a v tom filmu jsme, to vidíte po roce a půl, co už to ví vlastně, jo. Proto často se mi lidi, tvoje máma je tak otevřená. No předtím bylo jako docela dost času, kde jsme to různě už jako pořád, a pořád se to děje, jo, vlastně jako postupně bereme nějaký ty témata, té transidentity. No sestra, ta to měla teďka poměrně těžký a myslím, že se to taky zlepšuje. Myslím, že docela pomohla, možná i ty. a táta je táta, no, tak myslím, že to docela taky zvládá dobře. Hele, ale jako hrozně tomu pomáhá, že jsem jako dospělý člověk. Já si myslím, že kdyby byl mladší, tak to teda vůbec, jo, a vlastně, že už, já jim tak mám magisterský titul umění, víš, jako mám práci, jako, víš, jako že vlastně už žiju prostě v bytě se svou snoubenkou a s dvouma kočkama, že už vlastně mám úplně jiný statut, než kdy mě bylo prostě 13. Jak přišlo to jméno Kateř? Wow, to je hrozně hezký. To vzniklo v té euforii, jakože bylo to takový jako moment toho rozhodnutí, hele, jako to fakt nefunguje, musíme něco vymyslet. A teď vlastně to bylo, wow, ale vlastně moje nejlepší kamarádka mi občas řekne Kateř a přijde mi, že to je skvěle neutrální. A bum, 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 a jsem Kateř Tureček.
Tak teďka čekám na oficiální posudek Akademie českého jazyka. Ústav pro jazyk český. V zákonní matrikách je napsáno, že jméno musí být existující. Ano, jméno se našlo v podobě Kater pro ženy jenom, ale já si myslím, že bych měl bojovat za svý... Ře. Přesně. Za své ř budu bojovat. Tady ty nacionální věci u jízdy králu hnus, ale Kateř. Podle, jakoby takhle. Já si upřímně myslím, že to přes jako ústav pro jazyk český neprojde. Neprojde, ale to Kateř má úplně projde, úžasnou ale ono paní, jakoby která... přidělat háček do občanky. So fucking simple. No, ale já si myslím, že právě spíš využívám to svoji pozici, že já mám tak strašně... Víš co, já bych možná i zkusila... Jako prostě nechat se přejmenovat na to Kateř, ale pak to v těch formulářích vyplnit jako Kateř. Jestli to neprojde. A oni si toho třeba nevšimnou a zapíšou to tam. Já jsem... Omylem, jakoby. A ty jsi takový čertík tady v těchto věcech. A já prostě, já spíš přemýšlím o to, tak jo, tak s Marošem prostě řešíme tyhle věci. To je ale na 7 let prostě. A za 7 let budu Kateř a za 7 let pořád budou nebinární lidi, kteří budou řešit nový jméno. A ano, přijedeš prostě hranice do Německa, tam můžeš požádat o nový jméno, projde to procesem a stane se to. Ano, v Německu můžu být vlastně mít ten neutrální prostě X-ko v té občance. A to je spíš ten cíl, kam já se... V České republice teda zákon o matrikách říká, že jména musí být existující, ano. A že musí být jenom jako, že nemusí mít ženská, muži musí mít mužská. Uh-huh. A jenom teda bych chtěla tady se na chvilku pozastavit u toho bizáru, že jakoby jakýkoliv jméno, nějaký vás napadne. Dne, muselo být někdy v historii poprvé, musel být někdy poprvé nějaký Petr, musel být poprvé nějaký Dušan, musel poprvé být nějaká Markéta v historii. Ale podle českého zákona už nikdy nebude až do prostě studeného konce vesmíru nesmí už žádné jméno vzniknout a veškerá jména vznikla jenom jako v historii. Nikdy žádný nový nesmí vzniknout. Jenom jako možná ve světě můžou, ale jako tadyhle prostě v tomhleto... 30 let kotleně, to držíme a budeme to držet dál. Protože že jo, v tom by byl jako hrozný bordel. No, asi, strašný, nebo, strašně. Kdyby se lidi jmenovali, jak chtějí. Oh my god. No a ještě obzvlášť takhle, jo, jakože vlastně, když zadáte třeba moje jméno Kateř Tureček, tak na vás vyjde prostě jako x článků v médiích, kde všichni jdou Kateř Tureček, jedou tam dokonce, protože já v psaném projevu používám koncovku x, jedou dokonce koncovku x, ale vlastně, a vlastně už mě tak spoustu lidí ani neví, jaký je můj deadname, i když by se to samozřejmě ví, protože se to dá nějakým způsobem odvodit, ale ani to nechtějí dělat, jako takovou mám zpětnou vazbu, že už jim, teďka mě kamoška mi právě říkala, že někde měla zapisovat můj deadname, protože jsme řešili nějakou smlouvu a byla z toho úplně... Je hrozně divný. A já říkám, vidíš, to zažívám furt. Že to vlastně vůbec nedává smysl. Jo? Že mě tak vlastně všichni znají. Moje zaměstnavatelka střídá rody, používá moje jméno, Kateř Tureček. Já mám IT kartičku vyučující prostě Evropské unie. Mám Kateř Tureček. V systému pro mé studentstvo mám Kateř Tureček. Ale vlastně pro ten systém jsem moc. Teď jsi změnila to X na konci, to je taky teďko věc, která se začala jako objevovat a možná pojď jako trošku tady diváctvu pohovořit o tom celkově, jako, že se všichni ptají, jak mám vlastně nebinární lidi oslovovat, jak to mám skloňovat, jak to mám psát, tak... Hele, je to vlastně hrozně těžký, protože se to hrozně rychle vyvíjí a vyvíjí se to tím, jak ty lidé přicházejí a vlastně vzniká to jako tou naší společnou pamětí, jo? Společným experimentem. Tím, že vlastně jako ta čeština je hodně genderovaná, teď já sedím prostě na té sedačce a tady je vedle mě ten stolek a všechno genderujeme, tak je to o mnoho těžší. Vlastně ten cíl, třeba můj osobní, je být v té neutralitě. Jo, že opravdu jako se negendrovat. A proto, protože jsem dyslektik, třeba střídám ty rody, ale tak známe spoustu našich známých a spolupracovníctvu, který třeba používá onikání, znám one, jo, znám vlastně různý podoby jako toho jazyku a vždycky jde o to, že ten člověk se snaží prostě jenom co nejblíž přiblížit tomu, jak se vnímá, no. A to X vlastně vzniklo z nějaký... A X třeba přišlo vlastně, jsem viděl, že spoustu lidí to používá a je to rychlý připsaní. I když to není dokonalý. Šel, šla,
už jsi v háji, tak něco vybereš. A myslím, že to prostě vyvíjí, dejdem ve spojení s tou nebinaritou, se prostě taky vyvíjí posledních 30 let a vyvinulo se to do nějakého jako úzusu, se kterým spoustu lidí má problém, jako jo, hned ti řeknu, když to je množní číslo, jo, jakože oni vlastně řeší úplně stejný problémy v tom jazyce, jak to řeší v té češtině. A teď je to prostě nějakým způsobem takhle třeba pro mě a uvidíme. Já jsem si právě jako všimla, že jako za tu dobu, co to nějak vnímám, tak jsem viděla několik různých jako způsobů, jak nebinární lidi používají jakoby ten nějaký rod v tom českém jazyce. Jako jeden způsob je prostě, že říkají, že využijou nějakou jinou koncovku. Jeden způsob je střední rod. Já jsem bylo prostě... To taky. Viděla jsem takových lidí několik. Ano. Pak jsem viděla, že se používají různý jiný koncovky, jako byle, jo, já jsem byle, já jsem šle. Nebo že se používá jakoby množní číslo, taková kombinace jako plurálu a singuláru, jako ano. já jsem byli. Ano. Potom ty třeba střídáš ty rody a používáš to x-ko. A možná bychom teda mě mohli ozřejmit, že na to vznikají diskuze, jak se to x-ko čte, jak se vyslovuje. Já si myslím, že prostě to je stejně o tom kontextu, no, nakonec. Je to prostě o tom kontextu, o každém tom kontextu toho člověka. Já vím, že teďka vlastně do toho vstoupili jako v refresheru s tím X-kem, tak protože se mnou dělají rozhovor s X-kem a viděli to X-ko, tak ho začali používat. Je to strašně, jako ten jazyk je hlavně pro nás, ne pro něho. A z druhé strany je tam prostě přesně ta problematika, jako vnímám v tom, že bychom teďka všichni chtěli dostat nějakou prostě knížku, guide, nebinární lidi. A tak to budeme používat, tak to je, ne. Jako vlastně tady ještě fungujeme a možná je to přece správně. Protože nebinarita není jako stejný kolos lidí, jo. Ta nebinarita se projevuje v tisíc, kolik lidí, tolik nebinární prostě možností, jo. Jakože vlastně... Někteří to vnímají takhle. Já znám spoustu nebinárních lidí, kteří vlastně například vypadají a jako odpovídají nějakému jako pohlaví, které jsme jim určili, genderu, které jsme jim určili a takhle se nějakým způsobem jako prezentují, ale zároveň se cítí velmi nebinárně. Nevnímají sami sebe jako ženu či muže. A ty do toho hází úplný vidle. Ale já si myslím, že to je právě o tom, že zničené ty lidi prostě žijou ty své autentické životy bez těch škatulek, no, genderových. A je to těžký. Teď prostě od malička, co od malička, to děcko už je v břuchu a ty už řešíš, že kope a bude to kluk, jo. My prostě gendrujeme ty děti úplně, už se narodí. Od prvního ultrazvuku. No. Od prvního řečení, že budeš mít dítě, bude to chlapec nebo dívka, jo. A tím se mění úplně to přemýšlení o tom dítěti. A my do toho házíme vlastně ty vidle, no. My do toho házíme a taky vlastně já to cítím na svůj, jako já to cítím každý den. Protože z ničeho nic lidi přestali komentovat můj vzhled nějakým způsobem. Jo, že předtím jsem pořád měl, jestli mám mít knírka, že máš trochu knírka, víš co. A jako bylo to tam hodně, že jako to, že jsem žena, mnohem víc otevíralo diskuzi o tom, jak vypadám. A ve chvíli, když už nejsem žena, tak vnímám, že ty lidi se mnou takhle vůbec nekomunikují, jo. A vlastně zažívám taky, ok, tak samozřejmě jsou to nějaké stereotypy. Ale vlastně nejsou ty genderové identity taky nějaký stereotypy. Já jsem slyšela i jako názor, a, že prostě ta nebinarita je výchozí stav. A že ten gender je pak jako naučený vlastně chování, jakoby, který jako jste těm lidem, jako ty děti se ho naučí v tom dětství. Ano, ano. No my se že ten gender vlastně všichni učíme. Ta kultura vlastně ty děti jako učí tu genderovou... expresy. No. Nicméně já to třeba takhle jako nevnímám, já se prostě jako, já jsem ráda feminní, mě to prostě jako cítím se jako žena, nemám jako, jo, pro mě to je taky jakoby, že jak to říct, jakože je to jako něco, co já necítím, takže já to právě taky potřebuji jako od lidí jako vysvětlovat, abych tomu jako nějak porozuměla v uvozovkách. Úplně tomu rozumím, no, ale vlastně stejně jdeš do toho genderu, jako jo, jako ta nebinarita. Ale já nevím proč, jo, to je taky jakoby hrozně vtipný. Já vždycky zažívám to, že jste mě jako lidi snaží nějak jako načapat, jo. Jako, já se chápu. Co to je jako to ženství? Co to teda jako znamená, že se cítíš vyřu? Já říkám, já nevím. A ví to prostě oni? Jako víš, jako že často... jako pocit, já jenom vím, že když jsem se takhle jako překlopila a takhle teďkon žiju a kouknu se do zrcadla, takhle vypadám, používám ženský rod a tak se cítím šťastná.
Hele, a to je všechno, co já potřebuju o tom vědět. A já si myslím, že to je právě to další vězení, který se jako vytváří. Jo? Jakože vlastně je to teďka to vězení toho myšlení, že ty teďka musíš přesvědčit teda všechny a vysvětlit to úplně do detailu. Ne, vy nemusíte úplně 100% rozumět tomu, co je nebinarita. Jako jo? Vlastně to berte úplně jako individuální záležitost, komunikujte s těma lidma jako úplně s kýmkoliv jiným. Jediný, co potřebujete vědět, jaký používá ten člověk zájmeno, jaký používá jméno. Ale co je vlastně jako hrozně velká jako skulinka je, že my jsme naučení genderovat neustále všechny. Jo, holky, pojďte, kluci, pojďte, co tady děláte, holky? A to je něco, co teda je jako úzkostný, hodně třeba pro mě, to já pořád neustále říkám, nejsme holky, nejsem žena, jo, jako a tak dále. Ale myslím si, že to samotné vězení toho jako fakt jako neustálýho jako analýza a chápání, tohle je ta medicína. Tohle dělá ta medicína. To, že ty se musíš narvat do nějaký škatule, abys vůbec dostala péči. Jo? A jestli se cítíš úplně krásně femině, a když jsi nádherná žena, tak se tak cíť. Jakože ten cíl přece je o tom se cítit úplně skvěle. Jakože mít dobrý job, víc co, mít skvělou rodinu. Když to tak chcete, nemusíte. Jako vlastně pro mě to je i svoboda. Nějakým způsobem. Kateřa, pojďme ještě teď jako na závěr pohovořit trošku, když už tady prostě máme nebinárního člověka v křesle. Jaké stereotypy se tak jako kolem té nebinarity kolujou? Jaký stereotypy nebo nepochopení? Hele, asi první stereotyp, který já docela plním, je nějaká androgynie, androgynita, být androgyní. To myslím, že nějak docela splňuju, že vlastně jako jak to duste AFAB. Z toho, že mě určili, že teda jsem žena. Zmínila nějak jakoby okrajově, že jsou lidi, na kterých to vlastně jakoby ano, nějak jakoby poznat, že to mají fakt jenom jako ten vnitřní pocit a nějak to navenek neprezentují. Ano, že vlastně nemají tu prezentaci tak typickou, jak bychom si od toho představovali, ale třeba používají různé zájmena, jo? Jakože vlastně to je zmatečné, to chápu. Uh-huh. Protože to je ten stereotyp. A co je dalšího stereotypní vlastně na nebinárních lidech? Jo, napadá jak tebe, to jakoby, jak to ta společnost jako vnímá? No, mě hlavně napadá tahle ta jakoby představa, že musí být všichni androgyní. Ano. Já si myslím, že potom další tak ten stereotyp, ten konzervativní je jenom jistá zmatenost, že vlastně stejně jako nakonec chci být teda trans mužem. Ono se to totiž stává. To je taky jakoby asi potřeba říct. Že... A spoustu trans mužů a trans žen, který teďka se cítí být trans mužem či trans ženou, máme přesně, jako vidíme, že jsou jenom tlačeni do té škatulce být v tom binárním genderovém jako poli a vlastně nakonec jsou nebinární. Já tady jsem totiž viděla všechny možný varianty. Já jsem viděla lidi, kteří se identifikovali jako nebinární a byla to pro ně jakoby fáze, kterou jakoby prošli k tomu, že pak šli prostě do úplný tranzice a všecko. A viděla jsem i lidi, kteří prostě šli do tranzice, zjistili, že jsou nespokojení, šli do detranzice, šli na tu druhou stranu, tam zjistili, že to je ještě horší. A tak takovýho člověka tady seděl, přece a tady ano, v tomhle se dal. Vicky, můžeme dát tady odkaz. Přesně nahoru, Vicky. I když a Vicky v tu dobu Vicky tady používala ženský rod. A teď vlastně použí... Teď už teď nevím, jaký používá teď rod. Teď si taky nejsem jistý. Ale teď se identifikuje jako nebinární a nevím, jaký používá rod, ale prostě jako tehdy se jako identifikovala jako žena. Ano. A teď nevím. Ale není, vím, znám těch případů víc. Jo. Že to takhle prošlo jako tranzice, detranzice a pak jako... Hele, ještě vlastně, jak je to tlačení, tak pojď to vyřešit hned a vlastně jako ta neotevřenost té společnosti, že třeba například nebudeš jako pásovat, nebudeš vypadat tak, jak bys měla, může to vytvářet různý věci. Já si třeba nemyslím, že je jenom třeba jedna tranzice, jo? Že to je bod A, bod Z, jo? Že lidi procházíma různýma jako vlnama ve svém životě a prochází různýma změnama a myslím si, že je úplně v pořádku, já tě přijmu i když začneš chodit v kalhotech třeba za 20 let. Tady byl jeden díl v transu, kde jsem si vzala kalhoty, ale jakoby kalhoty já bych klidně i jakoby nosila, mám na to nohy pěkný, ale oni mi dělají tu bouličku, já ji nemám ráda. Chápu. A ne kvůli té společnosti, takovat. Ale prostě no, přesně, je to chápu. Nepohodlný. Chápu, ale víš, o tom to je, že vlastně jako kde ten gender začíná a kde končí, jako jo, myslím si, že to je mnohem, že fakt ten jediný cíl je prostě se cítit dobře.
je úplně hezký jako nakonec. Hlavní cíl je cítit se dobře. Yes. A tím bych to tak tady dneska hezky uzavřela, jo, to naše výborně. Povídání. Takže děkuju všem, že se na nás zase koukali. Tentokrát tady jsme měli nebinární příběh, což tady často nebývá, ale teď už je jeden jiný natočený. Pozor. No super, tak bude. To pušuj trošku ty nebinární lidi. Bude. Já jsem jako... Jsi královna i nebinárních lidí. Já právě jakoby, já se v tom jako cítím trošku nepatřičně, jako kdyby, nevím, bílí týpci natáčeli videa o Black Lives Matter, víš, jakoby. Že se jako nebinární lidi musí udělat svůj vlastní pořad. Že prostě aby... nebinární lidi prostě čekají na svůj kateř, která prostě... Já vůbec nejsem takhle mediálně otevřený člověk takovým způsobem. Já si myslím, že určitě jednou přijde někdo, kdo bude... Haru, že jo, Haru tady taky byli Přesně. Jakože určitě přijdou podle mě nebinární lidi, kteří vytvoří ty obsahy, které si teďka nepředstavujeme. Protože to není jakoby moje. Víš, já jsem jako tím, že jsem jako binární transžena. Ale zároveň tak, tady máš prostě rodiče trans lidí a taky si můžou udělat svůj vlastní talk show rodiče trans. Ale víš, já jsem jako, taky jako rodič. Jo. No, ale chápeš, jakože dej jim ten prostor. Já myslím si, že mají toho mnoho co říct. Ale já myslím, že jo. A jo, tak dobré. Že jsem k tomu tak nějak jakoby dopovyrostla. To je. Tak, co jsem to chtěla říct? Chtěla jsem říct, abyste dali subscribe a zvoneček. Přijenom blbeček dá subscribe a nedá zvoneček. Lajkujte, šerujte, komentujte. Donio. Ještě v odkazu videa mám, když tak číslo účtu, kdybyste mě chtěli finančně podpořit. A je tam i odkaz na Donio, kdybyste chtěli podpořit cestování filmu Lidi. Je tam spousta zábavných odměn, včetně večeře s Lenkou Královou. A já to teď říkám všem lidem, s kterým na večeře, no, aby si vážili. Ty politici to. By to mohli trošku pokoupit, ne? No. chceme práva a se mnou můžete jít na večer za 10. Ve vší počestnosti, jo, jenom prostě večeře, aby bylo jako jasno. Ale říkám, když prostě jako na to kouká tady spousta nějakých transchaserů, tak já půjdu normálně s transchaserem, já se to jakoby nebojím. Já tam budu u druhého stolečku to trošku čekovat takhle. Ne, to já si dokážu jako udělat safe space, jo, jakože prostě to... No to řežme někdy jindy, tyjo, to už tady, už to pojď ukončit a... A tak čau, prostě. Ahoj. Ahoj. No, to bylo krásný. Jo, já jsem se taky užila. Dobrý. Já taky to nedělá tady. Máš úplně přesně, jakoby košili v barvě křesla. Jako green screen takovej. To budu jen jenom potom. Obličej, hlava, mluvící hlava, kateř a kalhoty, černý kalhoty a hlava. Nebinární lidi jsou jenom hlava. Jsou jenom hlavy s kalhotama. Krásné. No, tak já jdu zkontrolovat, jestli to... Já už to po druhé asi nedám. Ne, to se nahrálo. Zvuk snad.